mámě, ať si pro tebe přijede. Ne, prosím, no ne. No tak mě neser. Dělejte, nemáme na to celý den. Máte tam mezeru, patříte do sběru. A příště zůstáváš ve škole, neberu tě, budeš u sedmý C. Ale spočítejte se mi tam. Ale počítám, nehejbej se mi, se tam hejbejte jak šváby, já vás nemůžu spočítat. A, čtyři, šest. Dvojice uspořádáme, dvojice. Chodí se po dvojicích. To máme pěkně. Nezapomeňte si dělat poznámky, odpoledne se na to uděláme projekt. To asi není úplně vhodná obuv na výlet, ne? A ne, že půjdete zase hulit. Sejdeme se přímo tady za 2 hodiny, takže rozchod. A ne, že vám po cestě zpátky budou cíkat batohy. Na tebe mluvím. Nekopej do toho, nejsme na hřišti.